Milí priatelia, moje meno je Dušan Plichta a vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Powerlogy. A po nejakom letnom čase sa opäť stretávame, počujeme a niektorí aj vidíme. A ja sa nachádzam netradične nie v Bratislave a v našej základni v Powerlogy, ale nachádzam sa na klinike Endala, na klinike 21. storočia v Praze, kde je momentálne draze, ako všade, s rastúcou infláciou. Ale nie sme tu preto, aby sme robili prieskum trhu, ale sme tu preto, aby sme vyspovedali pre mňa veľmi inšpiratívneho človeka a takého pioniera prístupu funkčnej medicíny a konceptu funkčnej medicíny alebo celostnej medicíny a takého holistického prístupu k zdraviu, funkčného lekára Honzu Vojáčka. A pre tých, čo poznáte, tak možno poznáte. A pre tých, čo nepoznáte, tak stručne predstavím Honzu. Je to jeden z pionierov funkčnej medicíny v Českej republike, ktorý stál pri zrode aj vlastne takej prvej celostnej, jednej z prvých celostných kliník v Prahe a zároveň je autorom dvoch veľmi úspešných kníh Umenie byť zdravý a Rozhodni sa byť zdravý, ktoré vyvolali na jednej strane aj rozruch, ale priniesli aj takú vlnu uvedomenia si toho, čo všetko vstupuje do nášho zdravia. A ja jednoducho len rezonujem s týmto princípom a považujem za veľmi užitočné otvárať tieto témy a hľadať vlastne istým spôsobom takú synergiu a spoluprácu tej klasickej medicíny a takého, volajme to, inovatívnejšieho holistického prístupu funkčnej medicíny, kde pre mnohých ľudí je to trošku na takej hrane ezoteriky, ale myslím si, že so súčasne rozvíjajúcou sa vedou sa dostávame k tomu vzájomnému porozumeniu a prichádzame na to, že sú za tým aj nejaké vedecké súvislosti hlbšie. Takže, ale to už by som sa spýtal Honzu. Tak Honza, povedz nám ty, že ako ty vnímaš teda ten taký základný koncept a princípy funkčnej medicíny, aby si ľudia vedeli predstaviť a jej vlastne pozíciu voči tej klasickej medicíne, ktorú poznáme a z ktorej si aj ty vzišiel ako lekár. Tak ďakujem moc za pozvání, Dušané. I když si na mém území, tak si mě pozval ty do vašeho podcastu, takže ďakujem moc. Zdravím také všechny na Slovensko, kde máme spoustu příznivců, takže jsem rád za toto propojení, navázání hlubšího vztahu. Takže jsem, jak jsem řekl, rád. A funkční medicína se zabývá chronickými potížemi, chronickými nemocemi, protože civilizační nemoci jsou na výrazném vzestupu. A je to už od minulého století. A jeví se, že tím lékem nejsou úplně léky. Protože léky máme stále lepší a máme jich čím dál více a stejně tak nemocných. A na konci nebo na začátku 90. let minulého století si lékaři v Americe a výživoví poradci začali klást otázku, proč je tolik lidí nemocných a proč neustále jich přibývá. A začali se na to dívat trošku z jiného pohledu, z jiné perspektivy, zaujali jiný přístup. A to je přesně to, co definuje funkční medicínu. A myslím si, že právě ta změna toho přístupu a způsobu myšlení k chronickým potížím je přesně to, co potřebujeme. A jaká ta změna je, jaká ta jinakost je, je to právě ta inspirace, ty jsi řekl, že to je inovativní, ale ono to vychází z kořenů, které tady jsou po tisíciletí, hlavně na východě, ve východních typech medicíny. A to je právě ten, jak jsi i řekl, ten celostní komplexní přístup. Ten individuální, ten personalizovaný, protože bez toho se jeví, že se těžko hledá lék na tuto
epidemii nebo skoro pandemii, ne koronaviru, ale chronických onemocnění. A skloubit to, skloubit vlastně to východní vědění o tom, jak přistupovat k chronickým nemocem celostně a zároveň to napasovat na západního člověka a západní způsob vlastně života a klasické medicíny, to je ta velká výzva, kterou si funkční medicína dala a od těch 90. let se ji snaží realizovat. A to už máme nějakých skoro 30 let, takže není to nic nového. A myslím si, že za těch 30 let se ukazuje, že to je cesta velmi správná a efektivní a že v žádném případě nejde proti lékařům ani klasické medicíně, ale že ji krásně doplňuje. A také, tak jak jsi zmínil, to v žádném případě není žádná ezoterika a šarlatánství, je to evidence-based, přestože se tomu i klasický lékaři ještě trošičku se jim to příčí a dívají se na to skrz prsty, tak je to většinou z důvodu toho, že nemají tu ochotu překročit rámec toho svého boxu, jak se říká, a podívat se trošku mimo něj, mimo to svoje dogma. A to je jediný důvod, proč se zatím to více neprosazuje i mezi klasickými lékaři, ale já věřím a vidím to, že se to mění. Tak to děkujem. No, je ještě aj jako pravdou, alebo teda uchopitelným rozdílom trošku to, že funkčná medicína možno nemá také akutné okamžité riešenia, ale pozerá sa viacej na takú príčinu a kope viac do hĺbky, aby potom možno ten problém odstránila na trvalo, alebo ho aj dokonca prevenčne ošetrila. Versus tá klasická medicína je veľmi postavená na riešenie akutných stavov. A vieme to aj takto pochopiť, že vlastne keď ja si zlomím ruku, tak ju potrebujem akutne ošetriť. Ale keď mám nejakú chronickú nemoc, teda môže to byť napríklad nejaké problémy s trávením, s istým spôsobom intolerancie a sa to tam začína prejavovať možno v nejakej histaminovej intolerancii a už problémov výberu jedla, rôznych stavov, energie, migrény, tak to sa dá chápať ako tá v podstate chronická už nejaká nakumulovaná nemoc, ktorá možno nie je taká silná, že my vlastne z ňou žijeme každý deň, ale vlastne ona sa vie prehlbovať potom do rôznych stavov. Správne to vnímam? Určite to vnímáš správne v tom, že tá klasická medicína je veľmi efektívna z hľadiska tých akutných stavov. Když pôjdu na futbal a někdo mě tam přejede kotník a zlomí mi ho, tak nemusím dlouze přemýšlet nad tím, proč se mi to stalo. Prostě jsem šel na fotbal a můžu si tak akorát vyčítat, proč jsem tam chodil. A tím ten kontext vlastně toho zdravotního problému je objasněn. V momentě, kdy se objeví cukrovka, autoimunitní choroba, třeba centrálního nervového systému, jako je roztroušená skleróza, nebo vysoký krevní tlak, alergie, astmata, až po rakovinu, což dávám na to spektrum, kde ty si spíš nejprve hovořil o nějakých stavech spíš nepohody, diskomfortu, něco, že cítím, že není v pořádku, tak já jsem to hodil teď do těch, jenom abych ukázal, jakých nemocí se to týká většinou dnes, tak tam už to není tak jednoduché. Tam už dokonce i klasická medicína řekne, my nevíme, proč to vzniká. My nevíme, proč to vzniká a díky tomu, že to nevíme, proč to vzniká, tak to budeme vlastně blokovat ty symptomy toho projevu do konce života. Takže je to takzvaně nevyléčitelné. A to si myslím, že už dneska tento pohled se dá překonat. Takže od takových stavů, kdy právě jak si naznačil, že tak jako cítím takzvanou nepohodu, takzvaný diskomfort. Prostě už cítím, že něco není ono. Jsem víc unavený, občas mě bolí hlava, cítím něco v oblasti břicha, častý, já nevím, třeba problémy s vyprazňováním, ať zácpa, průjem, cokoliv. Prostě není to ono a ještě to není žádná diagnóza, ale už o tom vím dlouhodobě, že se mi to děje a přivádí mě to do stavu nepohody. A toto, když trvá nějakou dobu, protože to má
nějaký takzvaný kontext. To znamená, děje se to v nějakých souvislostech. To už nemá jednu jednoduchou příčinu, že jsem jenom něco špatně snědl a druhý den mi je špatně. Tohle už je věc, která trvá týdny, měsíce. A když ten kontext, který to způsobuje, trvá týdny, měsíce, roky, tak se ten stav prohlubuje. A nejprve to je opravdu jenom nějaký diskomfort, který občas něčím zaženu, buď si dám půst nebo nějaký lék, anebo jdu za doktorem, který mi řekne, vlastně se nic neděje, všechny testy jsou v pořádku, na co si stěžujete. Tak když toto trvá nějakou dobu, tak právě to většinou dospěje k té takzvané chronické civilizační nemoci, kde už se tomu dá ta nálepka, už se tomu prostě přiřadí ta diagnóza a k tomu se přiřadí nějaké léky většinou do konce života a ten člověk odchází s tím, nevím, proč se mi to děje, je to nevyléčitelné a tady toto mi pan doktor řekl, že budu brát do konce života. A funkční medicína se rozhodla tento pohled změnit. Změnit, že je to jinak ještě. Že to je jinak, že ten kontext toho, proč se ten stav děje, proč existuje, se dá pochopit, dá se tomu porozumět, dá se uchopit jinak, dá se uchopit jako určitá výzva, nejenom jako nějaký problém, kterýho se chci zbavit, ale jako nějaká možnost se v životě něco o sobě dozvědět a někam se posunout. A dokonce vyléčit, lebo... Ty si právě v knihe dal velmi takovou silnou myšlenku, že považuješ až za trestné, keď doktor vyhlásí pacientovi jako autorita, že máte nevyliečiteľnú chorobu alebo nemoc. A to mi tak zarezonovalo, lebo je zase už aj vedecky známe, že vlastne to, čo človek verí a ten placebo efekt má významnú rolu pri akejkoľvek liečbe. A to práve, že aj uznávajú už aj veľmi keby, veľký počet a myslím si, že štatisticky značné percento doktorov práve si je vedomá toho, placebo efektu, lebo ľuďom aj ako radia, že tú strávu doplní tak, aby ste sa cítili, hej, a tak im to ako keby aj podávajú, čo myslím si, že je veľmi aj pozitívne. A snažia vlastne sa už aj hovoriť, že buďte v pohode, verte tomu, tak zvládneme to. Ale predsa je tam taká tá informácia, hej, že poďme rovno ako k tej rakovine, hej, že nevyliečiteľná, také to bolo označenie, že je to taká choroba strachu. A pritom vidíme, že veľmi veľa prípadov sa vyliečilo. Chvála Bohu. Bohužel ne, ešte zatím takové procento lidí se vyléčí z těchto vážných nemocí. A já osobně jsem přesvědčen o tom, ty si hovořil o placebo efektu. Placebo efekt je, že víra v ten účinek zprostředkuje, přestože tam žádná účinná látka není. Požiju nějaký lék, který není tím lékem, je jenom jeho náhražka a dostaví se účinek, to je placebo efekt. A to, o čem já píšu v té knize, je nocebo efekt. Nocebo efekt je vlastně něco, co zprostředkovává negativní výsledek. To znamená, že když vlastně autorita sdělí nějakou informaci, která teda se naváže s tou vírou toho člověka v tu danou sdělenou informaci, tak se dostaví negativní nějaký efekt. A ten negativní efekt je tam skryt v tom, že v momentu, kdy člověk uvěří ve svoji nevyléčitelnost, tak se stane nevyléčitelným. Já se zatím absolutně stojím, že my jsme, a potvrzuje to kvantová fyzika, a můžou se lékaři stavět na zadní, ale prostě je to už neoddiskutovatelné, že my jsme informační systém. Všechno je o informacích a energii. To je prostě fakt, který je v současné době naprosto jasně potvrzen kvantovou fyzikou. A není to dnes, je to už posledních 100 let, protože to běží od de facto 30. 40. let minulého století. To znamená, že pokud je vše o informacích a energii, tak musím být si velmi vědom a velmi zodpovědně zacházet s informacema. A když vím, že lidé přistupují k lékaři jako k Bohu, jako k autoritě, tak o to víc musím si být vědom, jak s těma informacema nakládám. Představ si, že by tady z nebe teďka sestoupil Bůh a řekl ti, Dušane, promiň,
ale si máš jako nevyléčitelnou nemoc. Jako, nemusíš nad tím nějak bádat, jako nepřemýšlej nad tím, to je nevyléčitelný. Sorry. No tak ty říkáš, ty vole. No tak to je jasný, no. Ano. A přesně to se děje každý den v ordinacích. A to je to jediné, co vyčítám klasické medicíně, že takto nezodpovědně vlastně zachází s informacema. Protože to, že se každý nevyléčí, na tom se shodneme. Protože pochopit to, porozumět všemu tomu kontextu, změnit ty věci, to není vůbec jednoduchý. Když to bude 80-letá babička, no tak možná se nevyléčí. Ale přitom by stačilo relativně málo, aby se ta komunikace změnila. Aby pouze otevřela tu možnost. Aby jenom nechala tu možnost, že ta nemoc je nevyléčitelná léky. Na tom se shodneme všichni. Protože lék nemůže vyřešit kontext vzniku chronické nemoci. To znamená, úplně by stačilo říct, máte tuto nemoc, tato nemoc není vyléčitelná léky, ale je léčitelná léky a my vám léky pomůžeme, abyste byli ve stavu, který je relativně života schopný a relativně kvalitní. A zároveň to neznamená, že je to nemoc nevyléčitelná, že se to nemůže stát. A jenom toto, kdyby se dostalo do komunikace, tak by to otevřelo to pole pro určitý spektrum lidí, který by si řekli, ne všichni, ale někteří by si řekli, aha, takže léky to nevyléčíme, ale možné to je. A ti lidé by si řekli, a jak? A začali by pátrat a neměli by tam už ten program té nevyléčitelnosti, protože spoustu lidí dnes začíná pátrat. My tady kliniku máme 10 let, máme za sebou tisíce, desetitisíce klientů, takže lidé chtějí, pátrají. A přesto je pro nás velmi obtížné překročit tu bariéru toho, že tam vzadu mají tu prostě nálepku toho poloboha lékaře, který jim řekl, pardon, ale je to nevyléčitelné, protože o tom se diskutuje. No tak to je taká sila, mě to dává takovou analogii případov a aktuálních studií, prístupu k depresii a úzkosti. Kedy som sa teraz doštudoval, že napríklad vedci a tie pokročilé a vlastne ako také najinovatívnejšie vedecké centra na svete, ako je Cambridge, Harvard a tak ďalej, tak oni vedia, že antidepresíva v podstate neliečia a že vlastne tie klinické štúdie antidepresiu prechádzajú len vďaka lobby. A že oni reálne majú taký zmiešaný efekt, že tam, kde je placebo, ľudia tomu veria, tak im pomáhajú. Polovica je taká, že neutrál, hej, a nejaká ďalšia, ako keby tretina, alebo koľko, hej, že časť je taká, že ešte aj majú symptómy a veľmi nepomôžu. Ale že vlastne ako reálne štatisticky oni vedia, že to nerieši problém, že to je len na pomoc akutnému stavu na nejaké obdobie a že tomu mozgu to pomôže, ako keby dvihne ten serotonín, ale že vlastne za nejakých 6 mesiacov sa to vracia všetko a že treba vyššiu dávku. A že takto sa len zvyšuje dávka, ale stále sa to v cykloch vracia a že vlastne ľudia a medicína hlása to, že antidepresíva majú pomoc ako fyziologickej chorobe mozgu, vychytávaniu serotonínu. Ale vedci vedia, že to tak nie je. Hej, že to je fascinujúce, že vedci vedia, že depresia a úzkosť sú spojené, ale že vlastne to nie je fyziologická porucha mozgu, pretože mozog, že tú chemiu si tvorí na základe prostredia iných faktorov a súvislosti sám a že to nie je od tej potrebnej obnove serotonínu. Teď vyšli studie, že opravdu deprese není nemoc serotoninu v mozku. Prostě vyšli, jsou daný. A teď naraz, Ježišmarja, co budeme dělat? Tady lidé furt všichni berou antidepresiva. A teď začnou, a teď se začaly objevovat články, nezatracujte antidepresiva, protože ono to funguje. My teda vůbec nevíme jak, protože jsme zjistili, že vlastně serotoninem v mozku to není.
ale funguje to. Jo, to znamená, že udělal se nějaký design studie, založený na tom, že deprese je nemoc mozku na úrovni serotoninu. A ten design se použil, vypoužil se nějaký lék a vyšlo to. Jakože vyšlo to. Ano, ano, to, to je fascinující. Teď se zjistí, počkej, ale deprese není nemocí serotoninu mozku. No tak celou tu studii můžeš zahodit. Jenomže nikoho nenapadne, že to celý funguje jako placebo. Celý tady tenhle průmysl je založený na placebo efektu, protože oni zkoumali to, že když ta víra byla přenesená na ty lidi, tak oni tak moc chtěli pomoct, že tak moc chtěli věřit, že tak moc věřili, že jim to pomůže a že jim to pomáhá. A zrovna u tohoto průmyslu antidepresiv je to nejvýraznější. Je to nejvýrazněji vidět. Jo, protože nejenom z toho důvodu, že některá antidepresiva nevycházejí ani líp jako placebo, ale navíc teď se zjistilo, že to není nemoc mozku na úrovni serotoninu. Takže nikdo neví vlastně, jak to funguje, ale vlastně se řekne, ale buďme rádi, že to funguje. A jede se dál. Tak ale to je ta taká fascinující práce s tou našou ľudskou vierou. Ano. Teraz, ja som taký ten sumár opäť našiel v takej tej synergii, že dobre, že klasická medicína povie, že je tu nová štúdia, ešte nevieme, funguje nám, a možno by mohli povedať, že funguje nám placebo. A našiel som taký pekne, sa mi páčil ten súlad, že dobre ľudia, že depresíva to nevyliečia, ale antidepresíva vedia vám pomôcť teda na 6 týždňov, aby ste sa ako keby posilnili, dostali ten organizmus do inej energie, ako hovoríš, informácia je tam. Človek začne vedieť, že je na nejakej ceste, ale že potrebuje riešiť príčiny. Áno. Hej? A tieto stavy sú úspešné. Hej? A potom oni povedia, že antidepresíva fungujú, ale ľudia, čo sa vyliečili a ktorí sú zdraví bez depresie, tak sú zdraví tí, ktorí už tie antidepresíva neberú. Áno. A povedali, brali sme ich áno. 6 týždňov, alebo ja neviem, brali som ich 6 mesiacov, vyriešil som toto, potom som ich úplne prestal potrebať a zrazu mi to odišlo zo života. A potom možno vie, že sa to vráti a niekde, keď má možno naozaj krízu, tak ide za tým doktorom, vie, že ako keby začne mu trošku niečo fungovať, ale vie, že to potrebuje riešiť na nejakých iných úrovniach. Presne tak. Tak dalo by sa to chápať, taká synergia, že nemusíme teraz ako keby, lebo možno aj tá medicína, hej, že tak sú na tom postavené učebnice, hej, že to nie je len tak zmeniť. To, tam je to zapísané aj v tých učivách, hej? Že to vlastne to by sme museli naozaj mať asi veľké technológie teraz ako preučiť za rok celú planetu. To nejde, to nejde. A myslím si, že to není potreba, že není to o tom znovu, že medicína je špatná, nebo že léky sú zlo, nebo že je prohraje brát. To vôbec není o tom, protože v tých akutních stavech, ať je to akutní stav jakéhokoliv charakteru, třeba akutní stav deprese, tak ať to funguje opravdu jakkoliv, třeba na bázi placebo nebo jakkoliv jinak, kde se to třeba ještě neví, tak oni opravdu pomohou na tu první fázi, třeba na tu akutní fázi. A to je za mě to A. Ale to, co mě nejvíc vadí a dráždí, je, že medicína končí u toho A a ještě zavírá dveře často tomu B, C, D, E, a ještě to nazve jako šarlatánstvím a takovým jako takovou nějakou pavědou a takovým nějakým jako lifestyle, jako nějakým takovým šolicháním. Přitom to je ono, to je to léčení, to B, C, D, E, E, F, který už nemá probíhat v ordinacích lékařů, který má být už jenom provázení toho člověka nějakým procesem uvědomování, změnou životního stylu, návyků a tak dál a tak dál. To je to léčení. A dneska to je naopak. A ještě stále je to naopak. A ano, bude asi chvilku trvat, než to uvědomění lidí se trošku předsvakne, že to je naopak. Že to, co léčí, je to B, C, D, E, F, G a ne A. Že A neléčí. A jenom může na chvilinku pomoct. A to na chvilku je otázka, u někoho to může být pár dnů, když jsou to nějaký antibiotika, u někoho pár týdnů, když jsou to nějaký antidepresiva, u někoho pár měsíců, když je to nějaký třeba chroničtější, vážnější stav, tak ano. A pak musí nastoupit ty další
ty další prvky toho, co je opravdu to léčení. A naprosto chápu argumenty lékařů, jsou to i moji známí a kamarádi, kteří říkají, lidé to nechtějí. Lidé nechtějí řešit B, C, D, E, F, G. Lidé chtějí A a konec. To znamená, že je to o nás, lidech. My jsme lidi jak na té straně těch pacientů, tak na straně těch lékařů. By som doplnil, že možno treba ešte povedať aj tú perspektívu lekárov, ktorí nemajú priestor, čas a energiu ešte ako keby emočne to riešiť s ľuďmi do hĺbky. Áno, nemajú vôbec na to nástroje, nemajú na to čas, nemajú na to práve, jak som řekl, nástroje, co s tým dělat. A proto, přestože niekdy ty slova moje môžou vyznít přísne, tak ja říkám jednu jedinou věc jenom. Nechte otevřený dveře B, C, D, E, F, G a podpořte ty dveře. A na to vám stačí půl minuty, abyste je nezavřeli a abyste je naopak podpořili. Ano, jak se hovorí, že keď kňaz posvetí, tak povie, že ten pacient se spýtá, že a pán doktor, tak čo si myslíte, táto terapia? On môže tak naviesť toho človeka, že viete čo, dáva to zmysel, choďte týmto smerom, možno tam nájdete, ale odporúčam to a to. Hej, že a nebo i říct nevím, áno. Protože já může klidně říct, já tady o toho nejsem. Já jsem tady specialista na to, abych vám dal nejlepší lék na váš stav. A zároveň vy si hledejte svoji cestu, protože dneska těch možností je obrovské množství. Jak byl ten krásný příběh toho člověka, a to vždycky prostě moje srdce zaplesá, když tohle slyším. Byl u Jardy Duška, nevím, jak se jmenuje, ten pan inženýr, on přežil terminální stádium rakoviny kůže, melanom. Jedna operace, druhá operace, pak metastázy, myslím, že do aorty, a on vlastně už to nešlo operovat, už to bylo inoperabilní, protože prostě už by mu poškodili ty velké cévy natolik, že by to nebylo slučitelné se životem. A on v tu chvíli si našel, a teď nechci dávat žádný návody, protože někdo to schodí, takže nebudu říkat nic konkrétního, našel si určitou metodu, alternativní metodu, jak to řešit. Bylo to od nějakých známých ze Švýcarska, kteří mu dali k tomu nějakou knížečku, on si to nastudoval, byl takovej inženýr prostě, ale obyčejný člověk, tak si řekl, jo, prostě já to zkusím, tak co? Byl nějaký, myslím, že říkal únor. A šel za tím svým doktorem, který věděl, že mu nemůže pomoct. Prostě vyzkoušeli už všechno, vrátilo se mu to, nebylo to operabilní. A ten doktor mu zachránil život jednou jedinou větou, kdy řekl, já si myslím, že by to mohlo zabrat. Tady to vaše, co jste si našel. Touto větou mu zachránil život, protože on mu to, jak říkáš, posvětil, on mu to nezabil a ten člověk byl za 3 měsíce bez rakoviny a žil dalších 20 let. Protože on si řekl, že v červnu pojedou se ženou na Malorku a že v tu dobu bude zdravej. A on byl zdravej. A zachránil mu život ten doktor, který řekl, no já si myslím, že by to mohlo zabrat. Wow. Takovou sílu mají slova. Ten doktor, kdyby řekl, to je nějaká ptákovina, to je šarlatánství, tak garantuju sám sobě si, že ten člověk je mrtvej už teď. Takovou sílu mají informace a slova. Takže já opravdu nevyčítám lékařům to, že mnoho nevíme a že prostě léky možná fungují jinak a často prostě úplně nepochopitelně, neznámo a tak, a že se nadužívají a to. To prostě tak teď je. Je to nějaký prostě korporátní systém, ale jediný, co si přeju, je, aby jsme zodpovědně pracovali se slovem a s informacemi. To je jediné, co si teď v tuto chvíli přeju. Tak to je fascinující, co si teda vzpomenul a mě k tomu napadlo opýtať se, že ako vnímáš takovou vlastnost lékařů, hej, teraz například konkrétně já mám tě zkušenosti s pediatrami, hej, keď už ide o deti, mám 2 deti a teraz máme výborné lekárky, ale z môjho pohľadu ako keby až príliš sa boja a vlastne okamžite z jednej, ja to volám drobnosti, hej, že soplík alebo
takto, tak oni sú ako keby nastavené aj zo svojho strachu, aj toho, aby to ošetrili to dieťa, že vlastne všetky možné problémy ako keby zanalyzovať. A vlastne tam ja takisto vnímam, že na rodičov ide ako stresujúca informácia, čo všetko sa môže stať. Hej? A nehovoriac o tom, čo bolo vlastne v poslednom čase s tým koronavírusom. Hej? A tak aký máš k tomu taký postoj, alebo ako by si možno poradil ľuďom v rodinách lepšie si to ako keby manažovať aj s tými doktormi, lebo ja si ako na jednej strane chápem našu doktorku aj takto, ako to má, a úplne vlastne to je také, že empatické, že ona fakt má strach, hej? A chce tým deťom najlepšie. Ale z môjho pohľadu, ako, a mám to dokázateľné, hej, že veľakrát sa stalo, že my sme mali doma informáciu a moja manželka bola dvakrát tak zostresovaná a takisto sa na ňu preniesol nejaký strach. A ja som to ešte vnímal a trebalo to rozdýchať, ustať a vlastne akože však nič sa nestalo, hej. A teraz doktor stále povie, však toto všetko sa mohlo stať a ja mám stále ten prístup, ako keby, no, nejak to tak cítim, hej, že zase odtiaľ potiaľ, tak nebudeme robiť vopred katastrofu. Tak toto je taká citlivá téma. Aká je tvoja skúsenosť s tým, alebo čo by si možno tak ako poradil tým rodičom, hej, to je také veľmi citlivé, hej, že na jednej strane to sú také váhy. Že potom, vieš, ignoruješ a si majster sveta a zrazu sa ti dieťa ochorie, alebo zase, kde je tá miera? Že... Je to složitá otázka a věřím, že už pak necháme doktory být, protože to nemají jednoduché právě, proto je teď vyšly další statistiky, kolik lékařů je vyhořelých, kolik lékařů je závislých na alkoholu, drogách a dalších. Prostě je to vlastně svým způsobem systém, který je šílený a musí dojít k nějaké změně. A právě je opředený obrovským množstvím strachu a směrnic a je to pochopitelný, protože v Americe jsou hned soudy, jo, když něco zanedbají. Jo. To je prostě šílený systém, který nutně, aby se změnil nějakým způsobem, protože on ždíme všechny. Ždíme stát, ždíme doktory, ždíme pacienty a všechno to končí v těch rukou korporací. Tak to všetci jsou v strachu, v strese. Tak, takže jediný vítěz je prostě ten CEO, ten ředitel a ti majitelé těch farmaceutických firm, to jsou jediní vítězové v tom systému, zbytek jsou oběti a vlastně a svým způsobem prohrávají. Ale na druhou stranu něčemu to je a může to samozřejmě častokrát ty léky jako takový můžou pomoci. A co se týká té tvé otázky, je to složitý, protože já nedokážu přenést jako svůj postoj na druhé lidi, kteří jsou úplně jiní. Já jsem doktor, mám dceru, která má necelý rok a 4 roky a my jsme v životě nebyli u dětské lékařky, kromě na preventivní prohlídku, kde strávíme 5 minut a kde jdu jako tak jenom kvůli tomu, aby ten systém se tak trošku jako nakrmil, že teda tam jdu. Protože veškerý zdravotní jakési problémy, kašlíku, rýmiček, něčeho, prostě řešíme doma. Jo, a lidé řeknou, no vy jste doktor. Ale já nejsem dětský doktor, já prostě mám skvělou homeopatku, mám doma homeopatickou lékárničku, vím, že to na děti fantasticky funguje, to znamená, že v okamžiku, kdy se něco začne objevovat, napíšu, zavolám své homeopatce, vytáhnu homeopatika a za 3 dny je po všem. Jeden den teplota, druhý den teplota, třetí den je po všem. A nepotřebuju prostě lítat právě s doktorovi, kde je mi jasný, co nastane. Může to být tohle, tamhle, jo, ježiš. Jenomže tohle se nedá přenést jednoduše na lidi. Protože já jsem doktor, mám obrovskou víru v život, mám víru v to, že přestože neznám každou dětskou nemoc, protože si to nepamatuju ze školy a neřeším jako dětské nemoci, tak prostě věřím v to, že to dítě ve spojení s matkou a s kvalitním rodinným systémem má to nejlepší pro to svoje léčení a nepotřebuje se jít vystrašit někam do ordinace i spolu s matkou. Ale nechci, aby to vypadalo, že se lidi nemají jít zkontrolovat nebo nemají si léčit svoje děti lékama. To já nedokážu přenést, jo? Že tam prostě nechodíme. Že kdybych tam šel, tak bych opravdu musel vnitřně cítit, že to je nějaký zásadní problém. Jo? A já si myslím, že ta lékařská péče a léky, že jsou obecně nadužívány, hlavně z důsledku toho, co jsi řekl, z důsledku strachu.
ten strach je v tom systému, ten strach je v lidech, to bylo vidět na covidu, prostě naraz smetl populaci, kteří byli ochotní dávat prostě náhubky dětem ve školách, jo, prostě to je absolutně iracionální, nepodložené, kde se lidi nechali totálně zmanipulovat a zblbnout. Takže takhle funguje strach, fungoval tak po staletí, funguje tak po staletí, způsobil války, způsoboval vykořisťování, upalování, prostě všechno tohle. Takže to víme, jak funguje. A jak si poradit se strachem, to je ta největší otázka. A z mého pohledu, poradit si se strachem člověk může jedině tak, když je ochoten vstoupit na tu cestu vlastně poznání zdroje strachu. Poznání zdroje strachu, protože ten strach nevychází zvenku. Nás už tady dneska nelikvidujou žádní tygři. Dobře, můžeme říct válečný konflikt, ti může nahnat strach. Ano, pokud ti tady budou padat bomby na hlavu, budu mít asi nějaký instinkt strachu. Ale jinak je to všechno konstrukt. A když lidé pochopí, jak se ten konstrukt tvoří, tak zjistí, jak ho dekonstruovat, že nemusí si ho vystavět, ten konstrukt toho strachu, a na základě toho, co vystaví, tak potom reagovat. To znamená nevylézt z domu, běžet s každou rýmičkou k doktorovi, nasazovat si náhubky. Prostě není to potřeba, protože všechno je na základě určitého konstruktu strachu, který nevychází většinou z nějakého reálného základu. Ale to je samozřejmě na hlubší debatu. Tak je to hlubšia debata a v tom v podstate tak nadväzuje na to, čo vlastne predstavitelia aj funkčnej medicíny, alebo môžeme to povedať nejaký taký, že svetoví lídri toho nového prístupu a hľadaní ako keby celostného prístupu aj k zdraviu, tak keby som zachytil takú tú tému, že vlastne reálne človek sa odpája od svojho tela a od prírody. Takže to sú také dve silné veci, že my sme odpojení od svojho tela, že ho nevnímame. A aj tie jeho signály, ktoré vždy nejaké prídu úvodné. Hej. A druhá vec je, že vlastne to odpojenie od prírody. A vlastne mi to tak príde aj s koronavírusom, aj takto, že ja len poviem, že mne k tomu pomohla ako metóda Wima Hofa, kedy vlastne to bolo aj komunikované, že to je to prirodzené dýchanie, studená voda a tak ďalej. A takisto som na tom pochopil ako tie mentálne konštrukty, ale v takej jednoduchosti, hej, že môžeš sa tej vody báť a mať strach a tá voda ťa aj zabije. Hej, ako ľudia sa boja, že väčšinou ja keď robím tie kurzy, že a keď tam lezem, tak akože netrafí ma šľak, alebo že infarkt, vieš, a tam je ten strach, to krásne vidíš. A ja som to nejak tak prirodzene mal, a to bola tá moja cesta spojenia s prírodou, že ja som mal rešpekt, ale nejak vlastne som prijal aj vďaka tomu Wimovi Hofovi informáciu, že tá voda lieči. Mm-hmm. Hej, a to bola vlastne taká, že láska, že dôvera. Voda lieči, príroda lieči. A to vlastne robí ten rozdiel. Tak aký je tvoj pohľad na to, že teda telo, príroda a to, ako vnímame ten náš postoj možno k prírode a k takýmto, môžeme to nazvať prírodné techniky, alebo rôzne takéto metódy, ktoré vychádzajú možno z tých tradícií, ktoré tu boli, aj od našich ako lokálnych babičiek, bylinkárok, kde vlastne môžeme si len zmerať napríklad spotrebu čajov versus iných látok. Ja sa tomu hodne venujem v tej tretí knize, ktorú píšu teď Umění být nemocný, pretože vlastne je to veľmi dôležité, že pochopení, že toto není nic iného než príroda. Toto není syntetický materiál, který někdo vyrobil někde v laboratoři. Nebo to prostě vzniklo nejprve geniální nějakou souhrou v lůně mámy, jo, kde ona prostě se stala tím prostředníkem, prostředkem, protože jsem tam vyrostl absolutně nepochopitelně ze dvou buněk jsem vznikl já. A to opravdu není žádný umělý výtvor, to je něco, co vzniká
na základě přírodních přirozených zákonů. A pokud já potom postupem času se od těchto přirozených zákonů, od přírody, od těla, což je jedno a totéž, říkáme odpojení od přírody, odpojení od těla, jedno a totéž. Země je moje tělo. Když jsem z toho vzešel, ze všech těch prvků, uhlíků, kyslíků, to přece jsem já a zase se tam vrátím. Prach si a v prach se obrátíš. Teď to přece tak je. Takže já buď respektuju tu přirozenost, která podporuje život, nebo jdu proti tomu. A my s vývojem rozumu a technologií jsme se tak opili, takže se opájíme tím, že vlastně jsme tak jako byli schopni ovládnout tu přírodu. My ovládáme ty živly, my je zkrotíme, uděláme támhle tuhle elektrárnu, támhle to, rozbijeme atom, támhle. Teďka pomalu jsou že jo, existující technologie na ovládání počasí, teď nějaký chytrák, že jo, vymyslí, že zastíníme slunce, aby nebylo globální oteplování. Prostě my si hrajeme na toho Pána Boha tím rozumem a tím se víc a víc odpojujeme jednak od toho svého těla, tím svým zaměřením na ten výkon toho rozumu, už ne těla, ale rozumu. A tím postupem ztrácíme vlastně schopnost vnímat ty signály. Takže ukazuje se, že to snad v NASA teďka vyšlo, že vlastně jsme ve fázi jestli 6. globálního vymření. Bylo několik v minulosti masivních vymření a všechny předchozí byly způsobeny nějakou vnější katastrofou nebo eventem, nějakou událostí. Kometa, zemětřesení, támhle to. A jedině tuhle první způsobujeme my sami. Díky tomu, jak se chováme, protože například úbytek diverzity živočišných a rostlinných druhů je absolutně obrovský za posledních 100 let. A když to tak půjde dál, tak v okamžiku, kdy se tato jemná rovnováha čím dál víc bude narušovat, tak ona má nějakou schopnost se kompenzovat a v jednu chvíli to skončí. Prostě skončí, začnou tady tornáda, támhle to, toto, nebude co jíst, jo, prostě nebude voda a tím pádem za 3 dny se lidé budou vraždit kvůli tady tomuhle, kvůli sklenici vody a je po nás. A my jsme prostě jednoduše se od tohohle přirozeného vztahu k sobě navzájem a k přírodě začali odpojovat. A ukazuje se, že máme tak zhruba 10 let to zrátit. Jo? Je to velmi krátká doba a pokud se něco nestane zásadnějšího v příštích 10 let, no tak skončíme. Člověk by řekl, ježíš, tak proč ze sebe dělat tak důležitý? No tak tady nebudem. No tak co? A ano, pokud chceme tohle, tak můžeme pokračovat dál v tomto způsobu chování a života. Jako kdyby se nic se neděje. Ne, to je v pořádku, tak jak žijeme. Takže já si myslím, že to v pořádku není a ten zdroj je pořád o tom samém a jestli se potom projeví v medicíně, v politice, v zemědělství, v ekologii, tak už je to vlastně jenom toho následek. Proto vlastně, pokud nechceme řešit následky, nemůžeme řešit, jakože teď změníme medicínu. Ne, my musíme řešit ten zdroj a ten zdroje jsou velmi vlastně svým způsobem jasné a jednoduché. A ty jsi to naznačil, je to opětovné navázání toho vztahu. Opětovné navázání toho vztahu k sobě. Opětovné navázání vztahu k přírodě. Existuje krásná kniha, myslím, že se jmenuje Odpojení a ta právě pojednává o depresi od pana Harryho. Nádherně popsáno, kde všude my jsme odpojení a odpojujeme se od těch přirozených zdrojů energie a toho, co nás vyživuje. A světe, div se, je z toho deprese, kterou potom nazveme nemocí mozku a dáme na to lék. Jo, to prostě už dávno bychom mohli se z tohohle snu probudit. No a teraz si povedal veľmi silné veci a
tak napadlo, že na jednej strane to popisuješ tak, ako to je. Máme 10 rokov a kde vidíš tú nádej, si to aj čiastočne povedal, že v tom opätovnom spojení, ale naozaj na mňa to teraz tak pôsobilo a myslím, že mnoho ľudí to tak má, že možno aj takú, poviem osobne, hej, že na jednej strane, že cítim tú nádej a viem, že ja môžem sa spojiť s prírodou a som tu fajn a ja si to viem zabezpečiť, dajme tomu na individuálnej úrovni, že idem viac žiť do prírody a teda ale teraz ako dostávame sa, aspoň ja sa dostávam do takej dilemy, hej, že fúha, ja si to zabezpečím. To znamená trošku ísť aj mimo spoločnosť. Hej? A teraz ako teda? Mám fungovať v tej spoločnosti alebo sa potrebujem? Akože je tá cesta, že ako keby vystúpiť z toho? Je to niečo medzi? Je to možné vôbec ako keby s tou spoločnosťou fungovať? A veľa ľudí teda aj tak povie, že oni sa aj držia zdraví, ale na nejakej úrovni možno tej mentálnej sú aj trošku za sebou báve, že fúha, kam tá spoločnosť smeruje. Aj mne si teraz ako také spustil, to rozmýšľanie, že síce fajn, že ja možno aj viem, čo mám robiť a s tým som v poriadku, ale tak ma to ako trošku za to taká obava, hej, že si to všetko teraz popísal, že kam to smerujeme. Hej. Uh-huh. A tak som chcel, že čo tebe dáva možno že nádej, alebo že kam sústrediť tú energiu, že to dokážeme zvrátiť a kde vidíš tú cestu v nejakom kolektívnom spojení, alebo že čo môžem ako jednotlivec najviac spraviť. Hej. Lebo už veľa hovorím, ale že ako, sa mi potom zdá, že sú ľudia, ktorí ako keby že povedia, že dobre, ja sa idem ošetriť sám, hej? A pôjde do tej prírody, zabezpečí si to sám, ale keď nerobí niečo pre tú spoločnosť, tak sa vlastne len sám odpojí, hej? Lebo, a neurobi tú zmenu, hej? Nejakú, že dobre, ošetri seba, ale zase môžeme o 10 rokov tu všetci akože aj tak skapať a jeden skape akože v krásnom domčeku v prírode. A druhý, hoci polochorý, niekde v meste. Uh-huh. Ja to vnímam tak, že lidé vlastne na jednu stranu zmôžou ako jednotlivci. V úvozovkách to vypadá veľmi málo a zároveň obrovský moc. Co to znamená? Že ja mám pokoru v to, že ten běh tých událostí má nejaký vyšší smysl, ktorý přesahuje rámec mýho pochopení. To znamená, že existuje nějaké vyšší vedení těchto našich kroků, který nás neustále jako testují. Ten koronavirus toho byl úplně jasným důkazem, že testují ty naše postoje, ten náš přístup, to, jak to vlastně máme. A já, když řeknu já, tak tím myslím tady tu formu toho života, která je v tomhle těle, kterou můžu nazývat Honza Vojáček, tak má něco, co se nazývá sféra vlivu. Sféra vlivu je to, jak já to mám a kam s tou sférou vlivu na první pohled dosáhnu. To znamená, kam s ní dosáhnu? No určitě do svého rodinného systému. Určitě do toho, s kým se potkám a s každým, s kým se potkám. To znamená třeba tady na klinice. To, co řeknu do médií, to, co dám na sociální sítě, to, co napíšu nějaký článek, třeba v mém případě. A toto má každý velmi specifický, velmi individuální. A to úplně stačí. Protože já nevím, jestli sem zítra přiletí kometa a nebude tady nikdo z nás. Nebo mě přijede autobus. Já to nevím. Ale já každý ten den, který bude následovat, a jestli to tady bude den, 10 let nebo 50 let, tak já každý ten den se chci večer podívat do zrcadla a říct si, tak Honzo, jaký jsi dneska byl? Byl jsi upřímný k sobě? Žil jsi tak, jako kdyby to byl tvůj poslední den? Udělal jsi to, co jsi považoval za správné? Mluvil jsi pravdu? Byl jsi autentický? Ano. OK, běž spát a zítra se uvidí, co bude. To je jediné, co můžeme udělat. A v momentě, kdy překročíš rámec svého ega, tak se ti navíc rozpustí strach ze smrti, protože prostě jediný, kdo má strach umřít, je ego, tak si řekneš, OK, to je všechno, co můžu udělat. A můžeme si říct, no jo, tak my máme už nějaký věk, něco jsme si odžili, a co ty naše malé děti? A to je to, čemu já nejvíc věřím. Já věřím, že se rodí děti, kteří si řeknou, ty vole lidi, vám jeblo do této doby, co jste tady dělali.
Prostě vy jste se zbláznili. Vy si podřezáváte svoji vlastní větev. To vám jako, to vám připadá chytrý? To vám připadá moudrý? Jo, že si tady sprejujete potraviny, že si tady sprejujete oblohu, že se léčíte jenom tak, že se ládujete prostě jednou chemikálií za druhý. To vám připadá moudrý? Omlouváme se, ale my si myslíme, že to moudrý není. A já osobně jsem přesvědčený, že přesto, že děti vyrůstají na základě formování v rodinném systému, to znamená, že jsou silně ovlivněni těmi, kteří tam jsou v tom systému a je tam spousta ještě stále nevědomých jako lidí, tak přesto moje víra směřuje k dětem. A přesto, že říkám 10 let, což vypadá jako relativně velmi krátká doba na to, aby třeba vyrostla tady generace, která si řekne, vy jste se posrali, tyhle, jako, co to tady děláte, jako, probuďte se. Tak přesto věřím tomu, že se to stihne. Že to třeba nakonec nebude 10 let, že to bude prostě díl a že se to stihne a že prostě to, co my tady vytváříme, že ty děti s tím soucitem a láskyplností se na to podívají a řeknou OK, oni byli prostě asi trošičku v nějaké hypnóze nebo byli trošku jako v nějaké mlze, no tak nevadí, prostě to chápeme. I historicky se ukázalo, že spousta lidí dělali věci, že když se podíváme zpátky na světové války, jak mohl někdo vzít prostě zbraň a zavřít druhého člověka do koncentračního tábora, jo? To si člověk řekne, co to je. A to bylo... To je dobré, že hovoríš, že teraz je to aj taká iná perspektíva, že čítala, teda sú na to zase také nejaký pohľad z inej strany. Ano. V podstate, že sme na to najlepšie, ako sme kedy boli. Uh-huh. Že tých konfliktov je ako reálne ako keby najmenej, že skôr že sú také, že medzi ľuďmi drobné a ten stres je najvyšší, ale na druhej strane tá vojna, úplne, že chudoba a vďaka technológiám, že sa to ako vie balancovať, že ono ten svet, jak hovoríš, má jemnú rovnováhu, ale tak ako keď niekde vznikne vojna, tak u mnohých ľudí to prebudí ako keby väčší súcit. Ano. A vlastne také uvedomenie si tých základných hodnôt, hej, že sa to vlastne v tom svete aj z pohľadu duchovných ľudí, či od pápeža cez rôznych predstaviteľov Dalaj Lámu, že verím tomu, že zase, vieš, že na, koľko agresorov, toľko sa to ako keby kompenzuje a niekde vlastne aj tá vojna, sledujem, že akože ľudia vidia len tú agresiu, pretože to je v správach, ale reálne, ako keby ja keď sa stretávam s ľuďmi, tak je tam oveľa vyššia pokora a radosť z obyčajných vecí a množstvo ľudí prijalo do domácnosti Ukrajincov, je otvorená a má proste dokonca, že sa zamýšľa aj nad tými jednoduchými vecami a išlo také väčšej pokory. Tak možno si to môžeme aj takto zobrať, že ono, ako je tu tá rovnováha, máme možnosť, ako ty, to sa mi veľmi páčilo, to ti poviem, že ako si to aj v knihe spísal, že to je vlastne ten Matrix, hej, ten film, že to je taký tvoj obľúbený film, ale to je v podstate jednoducho, ako to je moja skúsenosť v živote, hej, modrá alebo červená pilúka, hej. Áno. Že ono je to trošku také smiešné, hej, že Amerika, Rusko, Západ, hej, že, ale niekde vo svete je to také, ale ty máš na výber, hej. Áno. Že ty máš každý deň na výber, hej, každý moment je na výber to, čo sa akože stane a ty si v úzkom kontakte aj s Bruceom Liptonom, teraz ano. Si ho tu nedávno mal aj, máš ho tu, môžeme si pozrieť. Asi bude nejaký... k dispozícii i rozhovor s ním, áno. Tak to odporúčam, lebo to je ďalší taký predstaviteľ toho, ktorý hovorí, že ty máš na červené pilulky, rozhodne. Áno, červené pilulky a taká svetový líder v takom tom prístupe. A v tom ma teraz na záver som zvedavý, že čo ťa inšpirovalo k tomu, že je to zase taký že výborná tá pilulka, ten obrat toho, že tretiu knihe píše, že umenie byť chorý. Lebo mi sa veľmi páčia tie zvraty, ktoré ponúkaš, také tie mentálne zvraty, že vlastne to umenie byť zdravý, to prišlo, že krásne, áno, že to zdravie je aj umenie. A to je vlastne tá pozitívna konotácia. Ale my často, keď veci obrátime, tak to vie podľa mňa aj výrazne pomôcť, lebo keby som si začal hovoriť, že fú, čo všetko musím urobiť, aby som bol chorý,
Tak to je taká, že netradičný prístup, ale reálne si hovorím, že vieš, že zase však toto mi netreba, hej, že sa mi to nechce, hej. Že mne sa nechce všetko toto robiť, aby som teraz bol chorý. Aha. Tak čo ťa to napadlo a aký je ten hlavný princíp v knihe, možno také, čo máš teraz tú líniu, ten odkaz, ktorý tam chystáš? Vlastne, jednoduše řečeno, i z pohledu té symboliky toho Matrixu, kde každému doporučuju jedničku Matrix jako dokumentární film, ne jako sci-fi, tak stejně tak v té čtverce bylo krásně ukázáno, jak tam od toho svého psychiatra, když jsme tady měli i to téma, každý den si lupl tu modrou pilulku, tak to bylo úžasné, takže doporučuji celou tu teď už tetralogii s tím čtvrtým dílem, tak my vlastně určitým způsobem, když to řeknu natvrdo, jsme všichni nemocní. Jo, protože svět a tahle společnost je nemocná. Když bych to pojal jako z hlediska toho, co zdraví opravdu je. Že zdraví je to, co jsme tady už naznačovali. Je to zdravý vztah k sobě. Je to vysoká míra vitality, odolnosti, smysluplnosti života, hezkých vztahů, smysluplné práce, naplnění. A to nesplňuje nikdo skoro. Dokonce Světová zdravotnická organizace, která velmi zesekala toto moje pojetí zdraví, tak řekla, že to 70 až 95% lidí nesplňuje. Já jsem přesvědčený o tom, že to nesplňuje 99,9% lidí. To znamená, svět je nemocný. A umění být nemocný je o tom si to připustit, přiznat a zaujmout správný přístup. Zaujmout správný přístup v tom, že nemoc není žádný ortel osudu, že to není rána genů, že to není nějaká zlovůle boží, že to není náhoda, že to není zděděné jenom čistě, jak se to dnes považuje, ale že to je informace. Že to je informace, která nás má navést, aby jsme se dostali do stavu zdraví. A myslím si, že pokud lidé pochopí, porozumí tomu, v čem všem jsou nemocní a jak vlastně se uzdravit. To znamená, že když jdu nějakým směrem, často nevědomně na základě toho autopilota, toho naprogramování a dospěju z 99,9% do stavu nemoci a to opravdu teď nemyslím jako diagnózu, ale myslím stav nepohody, nesmysluplnosti, neradosti, nespokojenosti a tady těchto aspektů, který zažívá naprostá většina lidí dnes, no tak musím jít jiným směrem. A o tom má být umění být nemocný. Ukázat, co to znamená změnit ten přístup a jakým směrem se vydat. A mělo by to hezky se propojit všechno dohromady, že umění být zdrav ukázalo zdraví v určitých souvislostech. Rozhodni se být zdrav šlo trošku jako víc po té motivaci. Hele, běž do toho, běž do akce. Trošku víc do hloubky. A umění být nemocný by mělo ukázat vlastně z té opačné strany, hele, je to pro všechny. Tahle filozofie je pro všechny. Ať jste zdraví, nebo myslíte si, že jste zdraví, tak i pro ty nemocní, kteří buď ví, že jsou nemocní, nebo neví, že jsou nemocní. Čili když něco nevíš, tak to nemůžeš prostě řešit, protože to je mimo tvoje pole vnímání. A jako to máš ty, že jsi povedal, že 99% lidí, tak patríš medzi to 1%, alebo je aj Honza Ojaček svojím spôsobom, alebo niektoré dni nemocný? Ono to je tak vlastne schematicky, pretože ja patrím do toho 1% a přesto môžu mít nejakou třídenní virózu, což pro mňa je zase jenom informace. To znamená, to 1% je o tom, že žiju vedomý život. A že do toho vedomého života patrí i stav, který můžeme nazvat nemoc. Protože on mě prostě jenom informuje ten stav. Ano, to je pěkné, že vlastně ti dává signál. Ano. Je to taká úroveň, že teraz se necítím komfortně a ten diskomfort... A já se zeptám jenom proč. A řeknu si, Honzo, proč tady teď ležíš 3 dny v posteli? Proto. Proto to 1%
není o tom být celý život zdrav, ale o přístupu k životu. To je skvelé, že môžem si to tak zjednodušiť do športu, že v podstate keď mám nejakú svalovicu alebo proste ako tú svalovú horúčku, tak tiež som to ako keby nezvládol som to umenie tréningu, hej, teda umenie byť zdrav a mám tu nejakú informáciu, že viac regenerácie, teraz to potrebuješ vykompenzovať, aby si dostal to telo do rovnováhy. A to 1% to je tá ako keby ten cieľ byť v rovnováhe a byť v tom umení. A tam sa na tomto pohybovať, takom tom živote. Áno, čiže umění byť zdrav je, hele, měl bych sportovať, támhle to, když to přeženu, tak támhle. A teď, aha, ja som to přehnal, mám svalovici, takže to je to umění byť nemocný. Jaký teď zaujmu přístup? Poučím se z toho? Udělám něco pro to správným směrem? Nebo neudělám a budu to opakovat furt dál? Áno, že aj pustíš to ego, že si povieš, no tak akože, ano. Hej, Dušané, Honzo, tak teraz si to akože prehnal, ešte si možno akože jak malý chlapec, ako keby nedal si povedať, ale vieš sa k tomu postaviť potom ako ano. Ten väčší dospelý, že OK, tak ale tak teraz to treba napraviť, hej. Přesne tak. Vždycky každý den je nový začátek, takže opravdu to není o žádným obviňování lékařů, farmaceutických firm, rodičů, ze kterých jsme vzešli, systému, který nás tady do jisté míry jako nějakým pyramidálním způsobem po staletí ovládá. Je to o tom ráno se probudit a skutečně se probudit. Což znamená vzít si červenou pilulku. A co to znamená vzít si červenou pilulku? Na to budou muset lidi přijít. Tak to děkujem, tak na to budeme přicházet. A ja asi tuším, čo to bude, a to si už dám mimo kameru a v ďalšom pokračovaní. Honza, ďakujeme. A ja upozorním, že teším sa, že si prijal pozvanie aj takéto toto prepojenie toho, že ťa to ťahá už aj na Slovensko naživo stretnúť sa s ľuďmi. Tak v Powerlogy 22. augusta v Bratislave chystáme naživo prednášku s tebou práve o koncepte umenia byť zdrav. I tak, umení byť nemocný. I umení byť nemocný, čiže pôjdeme viac do hĺbky. A čo je na tom skvelé, že vlastne v takejto diskusii ľudia, ktorí to budú sledovať online alebo naživo, sa budú môcť priamo pýtať oni otázky, ktoré im prídu a ktoré sú pre nich dôležité, a z toho vlastne budeme a budeš odpovedať vlastne v tom, že aký prístup by sa dal zaujať. Tak ja som z toho veľmi rád. Ďakujeme ti ešte raz za nové vzhľady, za tvoj priestor a na záver, čo tak cítiš, že by si nám odkázal do toho ďalšieho obdobia, ktoré je pred nami pre ľudí, aby keby si mal možnosť na nejaký billboard na celé mesto dať niečo, čo by každý deň nám mohlo pomôcť trošku sa posilniť a povzbudiť. Dal bych tam vraťme sa do klidu. Dal bych to tam proto, pretože ja považuji, že vlastně ten svět je stvořený z hluku naší mysli, našeho rozumu, těch všech myšlenek, které máme, jak to všechno jako víme nejlíp. A z toho klidu přichází jiný typ informací. Je to jiný typ moudrosti, je to, můžeme to nazvat právě vnitřní moudrost, nebo vyšší vedení, nebo intuice. A ta přichází z klidu. Takže já bych tam na ten billboard napsal, vraťme se do klidu a z toho klidu pojďme začít řešit ty palčivé otázky. Takže velmi se těším a až zavítám konečně na Slovensko, protože tak nějak mám jako pocit, že vlastně v té mé minulosti mě hodně ovlivnil i ten profesor biofyziky, který je z východu, ještě dál, právě z Ukrajiny, tak vlastně mám pocit, že čím se jde víc na východ, proto i ta východní medicína, že tam trošičku to vědomí se jakoby, je to můj pocit jenom, tak jako rozšiřuje malinko jako to vnímání, a přestože to třeba lidé neumí úplně zatím uchopit a realizovat, tak mám ten pocit, že je to trošku jiná energie. Takže na tu energii toho posunu se za vámi se moc těším. Nechci říct na východ, že my jsme na západě a vy na východě. Počkej, já jsem východňar, takže a 60 km od Ukrajiny narozený v Michalovciach, takže my na východě, dobře si povedal, máme to. Ale nechci to tak jako rozdělovat. My to máme také zdravé. Aby to neznělo, jako že si hraju na nějakého
západňára a vás beru za východňári, to ne? Ne, my západňárov vás máme jasných. Takže těším se tam na tu energii, protože opravdu to tam z toho cítím. A dlouhou dobu se to tak nějak to chystalo a jsem rád, že i skrze tebe a vás, Pavel Lodži, mám tu příležitost se za vámi podívat a nazdílet. Tak ja som rád, že vlastne máš iný pohľad ako niektorí politici, ktorí vyjadrili, že na východe nič nie je. To je taký vtip národný už. Jo. A teším sa. Tak ďakujem za tieto informácie a prajem krásny víkend. Ďakujem a teším sa moc.